там же. Так, я буду играть. Так. Наждар, стравим шехне играть в Майнкрафту. А я вам видео бутылки мультиплея. Буду радушка мультиплеер. Жма. С тем же ночем. Рубрайна ночь, камраде. Так, я. Я иду играть. Аж. A nevím, co se mi tady stalo, si mohl brát domečky. No dobrý, tak to natáčím dobrý. Už se nabí tablet mnočový. No tak, učeště, nemám udělat, ale já můžu tak, jo. Nebojí teše, něčem se načítanu, a načítanu hlavně, takhle. A udělám šestý den, šestý dach. A lopatu bych si třeba mohl ještě domáček. A teď jde trošku. Možná nebudu věčit. No, na to všem bude koupa. Kouka ten dobyl ještě v roce 0-0-0. A co už je nás zase na? Jo, už je nás. Je zase skinkem. Dobrý. Rubrian. Ale já prosím nemám. Kdy je pašta, tak mi to trošku bylo blbé. Ale na ně vlno. Já nemám vůbec látu, vůbec to je divný. Abych to nešlo tady já. Třeba ta štváře nemám ani. Na kouhlinu se těží. Na mary. Ale tak čo? Musím ti zahrát. Takže. Takže.
Ja, mach.